assim, mas chega aí. E há aquele mais estranho de začátku, musím ještě říct, že on si vždycky libuje, že se narodil na horním konci, v Hrubé Vrbce. Na housle ho vlastně z kraje začal učit kontráž kubíkový muziky Jan Mikloše, který byl velice prísný, protože když si majster chtěl hrát s chlapcama v humně, Mikloše si ho dovedl doma a musel, že majster musel hrát v střídavě, on jeden kontroloval, druhý primoval, tak se měnil. Později vlastně, myslím, že to byl Mikloše, který dovedl majstra do slavné muziky Jošky Kubíka a majster chodil hrávat se Kubíkom a vždycky v nedělu, že to Jože na polovině spal u komu, jak říká Jožena Katarina, které se nevím, proč říkal Daka, ještě mi to nikdo nevysvětlil, proč tady majster říkal Daka? To bylo pro cigánský kača. Kača, cigánský Daka, výborně. A samozřejmě, když spolu hráli majster třeba u klavíru, majster Jožena Kubík, mimochodem pro ty z vás, kteří to nevíte, tak tu přezdívku nebo to poctu majster vymyslel ujec Martin Holý Jožkovi Kubíkovi, protože cigánům a starým panám se na Hrňácku tykal a on zavedl vykání a majster Hrbáš to majster potom zvěděl po svém učiteli. Ale postupně, když hráli, tak se začali stát ostatní, že cymbalista Týr, byl švagr Kubíku, došel kontráž Janás a v nedělu se vždycky pod tou Lipkou před Kubíkovým hrál a zpíval, což byla samozřejmě vynikající škola. A je to důkaz toho, že vlastně ty televizory a všechno možné, dneska asi počítače a tak dále, to vedlo, to, že to neexistovalo, které by vedlo prostě vzniku těchto Martinů Hrbáčů. Protože jinak by se delcovalo počítače. No. A děkujeme za to, že ten pokrok na to Hornácko nepřišel tak brzo. Teďka za to je. Teďka ale musím pustit jednu ukázečku a teď nebudete vy. Teď bude Martin Prachař. Pustím ukázku, kde je ta velká slavná muzika Martina Hrbáče z nějakého televizního pořadu a tam uvidíte výborného zpěváka Juru Slováka, pana Rydicího Okénku a majstra. A já to pouštím, protože v zápětí přijde Martin Prachař a zaspívá tu velice slavnou sadu, kterou zpíval pan Rydicí Okénka, s kterou jste majstre poprvní vyhráli jakousi soutěž v Břeclavi, že? Nebo v Hodoníně? Prušánka. Aj Prušánka. Vědete v Hodoníně a ještě vyšel Prušánka. A právě touto sadou, kterou zpěl pan Rydicí Okénka. Tak připomeňme si tady ty slavné hudce z té legendární sestavy. Je to si nahrávka z roku 85. Už jste to viděli. Časný zpátky
Vítám vás tu před sebou.